Ahoj Broňa, Borderlands, dobrý sequel, pokračujeme dál v Intricate Surgery. Máme získat dva mozky vojáků. Torgové torkský mozky nezabrali. Viditelně neumějí dost dobře řídit raketu. Máme jít sehnat vojáky. Myslím, že zabírá jenom critical hit damage, pokud se nemýlím. Přesně jak říkal, critical hit damage. Já už bych měl mít dva rozdělaný pomocí crit hit. Pobíhání po mapě. Nedílná součást všech Borderlands. Takže, co lidský mozek? To taky moc nezabralo? Takže, teď máme spojit lidský mozek a torkský mozek. Freeze gun. Máme ten mozek zmrazit a na to potřebujeme freeze gun. Naštěstí ona tady má zásobu. Co máš pěknýho? Jo, já mám vlastně to freezing yeti, to jsem taky chtěl zkusit. Poslední raketa. And launch. Oh man, it's heading for my house. You're not really a scientist, are you? To byl její domov. Vítejte, má radost.
What if dogs could... Tak, Vladov. Shocking. Pěkný reload speed, pěkný fire rate, hezký magazine size. Ups, ale tohle má 600 něco, můj má 500 něco. Rozhodně vezmu tohle. Hotovo, hotovo. Já se omlouvám, že občas mi ujede myš. Mám trošku pochroumanou pravou ruku. Občas drcnu do myši. Tak. Nejdřív vyložím třeba takhle. Nejdřív vyložíme. A pak budeme pokračovat ve vedlejších misích. Tak, co tu máme za Syrite? Sel. Jsi jaký Vladov, ale ty jsi slabší Vladov, podle mě. A já se pak podívám. No. Hyperion, máš... Má scope. K vás zkusíme obě, která z vás bude lepší. Tebe určitě ne. Tebe ne. Tebe ne. Tebe ne. Ne. A longbow. Uděláme to takhle. Ne. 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 Ale to zase máme Syriteu na sobě. Spoustu testů. A co jsem se chtěl podívat je srovnat tebe s tímhle. Virulent RPG ve všem kromě Fireratu slabší, ale je to corrosive. Ale za stolik corrosive potřebovat nebudu. Takže ty jdeš. Furt tady máme spoustu věcí. A možná ten Lopt Cryou, ten Homing, jo, to je Homing Cryou. Pěkná věc. Co ty? Hele. Jo, to byla asi ta... To rovnou označili, když jsem si to vzal z truhly jako zbraň ledovou na předchozí misi. Teď to nemůžu prodat. No, uvidím, co se stane po restartu hry. A mě dala jako zbraň pro misi a teď s tím nemůžu nic dělat. Přesně tak, mission weapon. Doufám, že si ji budu moc nějak rozumně zbavit. Třeba. Tebe vůbec nepoužívám. Taky moc nepoužívám, když ty by se mohla za chvilku hodit. Tak.
co dál? Tu máme z vedlejší misí. Name an urgent message. My name is Professor Nakayama. I've got an urgent message for Jack, but Zabadon's troops locked me in the detention facility. Could you do me a solid and rescue me? Okay, takže profesor Nakayamu zamkli lidi z dálu. Máme ho zachránit. Teď má nějakou důležitou zprávu pro Jacka. Já mám ještě tenhle rocket launcher. Kurňa, já jich mám. Ale ten shocking je dramaticky lepší, mně přijde teda. Let's check the stats. Tak jo, Hyperion Hub of Heroism. Tady je, jo, Cleanless Uprising, jasně, tady je profesor Nakayama. Vault Hunter, what did you think about that thing with the airlock? It was amazing. The looks on their faces, the noise they made. So hot. Ah. Even after the airlock, you still worked with Jack, as did you. Pandora had to be saved, regardless of how horrifying Jack's decision might have been. Casualties! Rest here. No. It can't be! Ah! To jíte, kuci, nemáte mě štát. Takže tady vezmu Cleanliness Uprising. Cleanliness. All germs must be obliterated. My robotic cleaning crew is missing. Go create messes so my three crewmen will reveal themselves. OK, takže tady tomu uklízecímu robotovi se ztratily tři jednotky. Mám jít udělat bordel, tak aby se ty jednotky zas ukázaly. To create a mess. This refuse infuriates me, but it is necessary. Mess detected. That is one bot collected. We are ever closer to Germ Armageddon. Germ widows will cry over their germ husbands' corpses. Now, make another mess to collect more bots. To je tady. Nejdřív zpátky k Nakayamovi. Jop. What? Legion!
nemám rád. Jo, to jsi dramaticky lepší. Se trošku ze začátku kope, jako každá hyperionská zbraň. Těch hyperionských chvilku trvá, než začnou střílet. Víte, jak se jí zaměřovací křížek postupně vede. Ups. To mám schovaný přesně na takový, jako jsi ty. Se udělá nějaká shocking weapon, ale spíš. Proč oskyty? Proč ne nějakou pěknou zbraň? Who's using this terminal? Give me your authorization code. Who is this? Give me your rank and serial number. F this. Yay! I like you. All troops converge on the detention center. We have a breakout. Jack has to get my message. You have to defend me. Oh God, they're gonna kill us all. Just defend me while I upload this message. So long as Jack receives it, I won't have died in vain. Okej, Nakayama má nějakou urgentní zprávu pro Jacka, máme ji odeslat. Sending message from Professor Nakayama to Jack. And now we play the waiting game. Thanks again for... Oh God, I just realized how close I came to dying! Má další dvě mise pro mě. Tak, já se tady rozloučím a pokračovat ve vedlejších misích budu v příštím díle. Broňa se loučí zatím. Ahoj.